Říkal jsem, že to je díl plný kontroverzních momentů. No tak v Liberci padla červená karta, zvláštní, na základě varu pro Ahmada Gáliho, který uklouzl a přitom vlétl pod nohy Jana Kalabišky, zranil ho, Kalabiška odjel sanitkou do nemocnice, dnes musel podstoupit operaci, protože má zlomenou lýtkovou kost. Ty vole, ne. Uf. A na základě varu červená karta, teď je otázka, jestli správně udělená. To, každopádně je to nešťastný zákrok, opravdu mu ta noha uklouzla a narazil do něj a to zranění je nepříjemný. No. To nemá. To asi nemá. Když tam je takovýhle následek, tak prostě ta červená je oprávněná. Tak já myslím, že vůbec si na tom hřišti nevědí, jaký to má úplně následek, pokud teda ta noha nevisí ve vzduchu a tak dál. Ale je to nešťastný, pod klous určitě, ale je zodpovědný zase za svůj pohyb, za svoje nohy a tak dál. Podle mě je to jasná červená. I kdyby neměl zlomenou nohu, samozřejmě to zranění tomu ještě víc jako přidává a je to smutný. No. Je to smutný, protože Jan Kalabiška hrál 299. zápas, příště to měla být 300. Zároveň derby s Hradcem, tak mu přejeme brzké uzdravení. Já bych tady za to červenou nedal, ale ne? Já taky ne, člověče, jsem to chtěl říct, že já bych tady za to červenou nedal, protože vítěze, ale a to jsou vlastně jenom poražení. Prohrál čistý balón, a šel vlastně za balónem, to je jenom fakt, ale to je smůla, že podklou. Jo, ale jak říká Tomáš, jsi zodpovědný, podle pravidel jsi zodpovědný za svoje tělo. Já vím, ale to nemohu vidět, že mu zlomí také nohu. Jako. To určitě nebylo asi jako, no, jako nechtěl to udělat. Ani nechtěl, vůbec to prostě bylo tak zaviněný, že já bych za tu červenou nedal. Tam nebyl jediný jako... Šťastná schoda ani náhod. Někdy řekneš, že jdeš do souboje, jako, ale tady vlastně on, nevím, zdal se mi to přísný. No, Jan... tam vlastně naběh a srazili se zrovna v ten nejhorší moment. No. Je to samozřejmě pro Kalabišku, je to samozřejmě neštěstí, jako hrozná smůla, že podklouzne a zlomí mu nohu. To je na dlouho, hrozná smůla. Ta lítková to trvá, ty vole, to je a to je jiná než ta holení. No, lítková je lítkou jsou, jsem. Jsou dvě vedle to, sebe. To přesně tak. To jsou kamošky. Ano. Lítková je dobrá, to bude fit dobré. Lítková je dobrá, jo. Lítková je dobrá, a holení je horší, ne? Já nevím. Jsem to nikdy neměl, jsem nadskočil. Neměl Kalabiška nadskočit. Ty vole. No teď určitě podle toho, jak jsme to viděli, tak měl. To nestihneš, to bude taková rychlost, že vůbec to neměl šanci vůbec.